odstartovalo, chlapi opatrně vysedají před vracítem. Mám chlapi hvězdy, ano, letošního šampiona. Mám je pořadí. Mám je pořadí. Nebo vy to vyjede, chlapi, není vám tím chlapi trochu horko? Není možný, nebude cinkla. Tady budeme opakovat sám. Ale to teď tam je na oběda. Říká, mami, uvaď mě zítra se na obědu. Online hodu, že si můžel vzít další ze svých 20 strojů. A ten motor je pěkně dovolná. Ahoj.
Mamy problem. Thank you.
ten Lukas zatáhl, že to je heto. Že to je takto. A aby řídí si na to mohl souknout a podívat se na korku, kolika toho má. Přesně tak. Přátelé, jenom taková technická věc, až se tady odjede tato soutěž, tak se budeme občerstvit. A pak bych vás poprosil, abyste přišli sem za náma, před ten promotor, budeme vlastně obšťastňovat, že ty nejlepší. Tak my obšťastňujeme tady celý den, ale budou se prostě rozdávat se. Ceny, přesně tak. Takže by bylo dobré, kdybyste jim udělali pak takovou kulisu důstojnou. A nám taky. Kdyby to neřekl, ty jsi špatná. Já ti jako ničem nenechám. Takže uvidíme, jak se tím popere. Červený traktor. Červený traktor. A není to zelený. Z firmy Len Paní, to můžeme říct. A řídí ho Honza. Je to krásný, že to je tak se dívej. Já jsem úplně pojímačný, úplně jinou hloubu řekl,
co se tam viděli? My jsme tam viděli, ale co jsme tam slyšeli? Ty děcka, no, mámo, já ti musím něco říct, co ty chlapi říkali. To ne, to mě říkají, je to celý přepálka. Thank you.